Hezký dobrý večer, vážení posluchači. Vítáme vás ve studiu Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. V dnešním pořadu tady přivítám našeho vzácného hosta, kterým je Alena Vitásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu. Alenu jste tady slyšeli už minulý rok, kdy jsme s ní natáčeli první rozhovor, ale dnes je to po druhé po úspěšném tažení v rámci soudního procesu, který absolvovala se zdárným koncem. Paní Aleno, vítejte u nás. Dobrý večer vám i posluchačům. Alena Vitásková se narodila 11. prosince 1956 v Bohumíně. Vystudovala fakultu pozemních staveb VUT v Brně a od roku 1974 pracovala na různých pozicích v Severomoravské plynárenské AS Ostrava. V letech 2001 až 2003 působila ve společnosti Transgas a RWE Transgas ve funkci předsedkyně představenstva a generální ředitelky a v období mezi lety 2004 až 2006 byla předsedkyní představenstva Pražské teplárenské. Od roku 2011 do srpna 2017 působila Alena Vitásková ve funkci předsedkyně energetického regulačního úřadu. 22. února 2016 vás brněnský soud poslal nepravomocně na 8,5 let do vězení s ostrahou. Na začátku tohoto roku jste však byla všech obvinění zprostěna. Prozraďte nám, co ve vás vyvolalo tu neuvěřitelnou vlnu vzdoru a odhodlání bojovat proti tunelářům a šmejdům. Kolik tunelářů a šmejdů, když na začátek taková lehce humorná otázka, kolik, ale možná tak humorná ani není, kolik tunelářů a šmejdů jste napočítal za celou dobu vaší kariéry na pozici předsedkyně ERÚ? Já bych se možná vyjádřila tomu brněnskému soudu, budu konkrétní. Ano. Ten, kdo mě odsoudil bez jakéhokoliv důkazu, byl pan soudce magistr Aleš Novotný. Jo, jenom abych jako upřesnila, že to nebyl anonymní nějaký soud, ale skutečný soudce. Tak a teď ty tuneláře šmejdy a tak jste nazval Svoloč, já jim říkám ve svých knihách Svoloč. Myslím si, že v poslední knize, která bude vycházet v květnu letošního roku a jmenuje se, je to poslední díl trilogie Solární baroni vrazí v taláru, tak tam jim říkám, myslím, obyvatele zátoky Svíní, ale víc už z toho nebudu prozrazovat, protože si myslím, že ta kniha nebo celá ta trilogie se nesla ve znamení úspěchu, protože jsem dostávala celou řadu reakcí na tyto knihy, takže to jsem jenom na doplnění, nicméně kolik té Svoloči a zlořádu a tunelářů. Ono se to špatně, se to špatně počítá, protože je musíte zase rozdělit na ty, kteří jenom z toho mají nějaký prospěch, ale pak i ti, kteří jim pomohou, aby vůbec mohli k tomu prospěchu přijít. Čili je to celá škála, celá organizovaná obrovská skupina a přesahuje od těch nejnižších pozic po ty nejvyšší a skutečně jedinec by to nemohl udělat, protože když se budeme věnovat pouze podpoře obnovitelných zdrojů, já samozřejmě zase chápu a musí být podpora pro nové technologie, protože bez podpory by nové technologie nemohly ani vzniknout, takže ta finanční podpora musí být. Jo, to já nevyvracím, ale záleží na tom, jak je postavena. Jestli je postavena skutečně na podporu anebo pro obohacení. A já jsem názoru, že část té podpory nesloužila pro rozvoj a pro nějakou energetickou soběstačnost České republiky. Část a velká část, bavíme se o miliardách korun, slouží k obohacení různých skupin. Jací jsou vlastně ti tuneláři a šmejdi, respektive Svoloč, jak ji nazýváte ve vašich knihách, myslím, charakterizace nebo psychologie dokážou vám zpříma hledět do očí, usmívat se a za zády třeba i přemýšlet o vaší fyzické likvidaci. Nebo jaká slova byste zvolila tak, abyste je nejlépe vystihla, popsala? Někteří jsou schopni vám podat ruku a obejmout vás. Až tak. Ano. Když jsem zmínil fyzickou likvidaci, nebylo to tak zcela náhodou nebo tak zcela daleko od pravdy, protože vy jste dokonce v roce 2013 měla po několik měsíců ochranku. Důvodem nebyly jenom výhrušky adresované na vaši osobu, ale prý se vás kdosi dokonce pokusil zabít. Na začátku dubna 2013 při cestě mezi Prahou a Jihlavou vás mělo jakési auto vytlačovat z dálnice. Je to pravda? Já bych to popsala ještě trošku jinak. Tu policejní ochranu jsem neměla 3 měsíce, ale celý rok. O policejní ochranu jsem nežádala nikoho. Ani vládu, ani premiéra, ani pana prezidenta, prostě nikoho.
Policejní ochrana mi byla přidělena. Byla mi přidělena jednou v noci, kdy jsem cestovala z Ostravy, z Prahy do Ostravy, bylo to nějakých pár dnů před Velikonocema a v noci mě byla přidělována policejní ochrana. Varovali vás předtím, nebo zpravili vás o tom předtím, že vám bude udělena ochrana? Ne, vůbec? To mě sdělovali do auta, když jsem cestovala, že mě je přidělena policejní ochrana. Já jsem tomu nevěřila, protože jsem si myslela, že to je jeden zase z nějakých vtípků různé party. Takže jsem na to reagovala, že nebudu říkat, kde jsem, že se do Prahy vracet nebudu, protože se požadovala, ať se okamžitě vrátím do Prahy, jestli jsem na cestě, že se nebudu vracet, že nezůstanu stát u žádné benzinové pumpy a nebudu čekat, až někdo dojede, protože jsem v duchu viděla černý scénář, že mě tam prostě může někdo fyzicky zlikvidovat. Takže jsem neměla ponětí, že mě bude nasazena a byla nasazena v tuto noční dobu. Co se týká toho systému, jak byla, tak ty 3 měsíce jsem měla skutečně zostřenou. To znamená, že jezdilo ještě i auto se samopalama, se samopálníkama s náma. A po zbytek roku jsem měla osobní ochranu a ochranu bydliště 24 hodin denně v kuse. Útokem na vás se dokonce zabývala na tajném zasedání dokonce i Bezpečnostní rada státu. Dospělo to vyšetřování k nějakým výsledkům, kromě skupin kolem solárních elektráren, solárních baronů, třeba i v té době aktuální příprava bioplynových stanic? Vy jste krásně řekl, že zasedala Bezpečnostní rada státu. Asi víte, že když to je Bezpečnostní rada státu, takže ta zasedání jsou pod nějakým tajným režimem. Utajovaným režimem v různém stupni, takže já kolem toho nic nevím. Takže ani vyšetřování, kdo vás třeba ohrožoval nebo kvůli čemu na vás ta ochrana byla uvalená, nevíte vůbec nic? Ne. To je docela hrůzostrašné i s perspektivou do budoucna, že člověk vůbec neví, proč ta ochrana potom byla zase odňatá. To znamená, jestli to bezpečí nehrozí bezprostředně a nebo nějakým způsobem subliminálně, subtilně nebo vůbec tak, člověk neví. Tak podívejte, mým působením na úřadě, teď už se o tom nemluví, já nechápu proč. Jsme ochránili konečné spotřebitele od zbytečné platby za energie. Zbytečnou platbu myslím dotační programy. Jeden z těch dotačních programů, který se připravoval a který se nakonec nenaplnil, ale díky tomu, jak se energetický regulační úřad proti tomu bouřlivě postavil, byly dotace do biometanu a další kroky v legislativě. My jsme to jednou na úřadě počítali, ten náš zásah po celou tu dobu, i v oblasti energetického zákona, měl dopad na konečného spotřebitele asi 3000 korun na osobu ročně, včetně miminek a starců. Čili na rodinu to dělalo 4členů těch 12 tisíc. Po dobu 20 let, jak se většinou dotace nastavují, to je 280 tisíc. Takže já mohu s plným svědomím říct, že my, nebo úřad pod mým vedením, ochránil konečného spotřebitele, každého z nás, každého, o 12 tisíc korun měsíčně platíte, ročně platíte méně. 12 tisíc měsíčně zhruba. Za celou tu dobu je to asi 280 tisíc. To máte skoro byt v osobním vlastnictví, ano? Tak a to je jedna věc. Ta druhá je, někdo ty peníze chtěl. Někdo je chtěl dostat z našich kapes. Ten někdo není anonymní. To jsou ti, kteří chtěli tyto projekty spustit z veřejných financí. A někomu těch x miliard korun, hovoříme o miliardách korun, chybí. Někdo je chtěl. Ten někdo se musí zlobit. No ta Vitásková je ale zločinec, co? My se dnes budeme bavit o neskutečném stresu a martýriu, které trvalo neuvěřitelných 5,5 roku, kdy jste nevěděla, zda budete nebo nebudete pravomocně odsouzená, ale i o důvodech, pro které jste byla obžalovaná. Tím důvodem je podpora obnovitelných zdrojů energie. Jde tedy o vodní, větrné, biomasové, bioplynové, sluneční a geotermální zdroje. Celková částka vynaložená na podporu obnovitelných zdrojů energie do roku 2040 činí 1 071 miliard
korun, neuvěřitelné číslo, tedy ročně 45 miliard a od roku 2030 70 miliard. Podporu dostává cirka 30 tisíc energetických zdrojů. Když se posuneme do samotných začátků příprav celé lukrativní pobídky, tedy od té partičky dotčených politiků přes minulé vedení ERÚ až po solární barony, jde v podstatě o mix jak zelených bonusů, tak zaručené výkupní ceny elektřiny. Jak to vlastně všechno začalo, když se posuneme opravdu na ty začátky? Vy jste téměř všechno řekl, já nemám co dodat. Je to úplně pravda, tak jak jste to popsal, protože ten začátek byl někdy v roce 2005-2006, kdy se vlastně spustil zákon 165 o podporovaných obnovitelných zdrojích a začaly se nastavovat ceníky pro podporu a pak se to vymklo a vznikl z toho tady tento balast, který budou platit ještě naše děti a je to vlastně na další generaci, protože 20 let máte další generaci. Takže ti, kteří mě likvidovali, ať už to bylo ze strany politicko-lobistických skupin, tak v tom mají prsty. Ti, co v tom prsty nemají, tak mě podporovali. A já mohu s čistým svědomím říct, že mě podporoval pan prezident Miloš Zeman. Takže tam já jsem si ověřila, že on v tom prsty nemá. A ti ostatní, tam jsem na pochybách, protože si nedokážu představit, že jsem pracovala pod takovým tlakem, že i vláda byla mnohdy proti mně, že politici byli proti mně, že když jsem chtěla vystoupit v parlamentu, teď beru tu vládu Bohuslava Sobotky, když jsem chtěla vystoupit v parlamentu, když se schvaloval zákon, novela energetického zákona, kde bylo hodně problémů a ještě stále se to problémy řeší, protože ten zákon měl opravdu velké vady, tak mě to nedovolili. Jednohlasně byli proti, jenom malá skupinka poslanců, kteří patřili ke straně Úsvit, tak ti prostě chtěli, ať vystoupím, ať to vysvětlím poslancům, co tam je za čertovo kopítko v tom zákoně a prostě mě to nedovolili. Takže já se na to musím skutečně dívat, že ten, kdo není zababrány až po uši, tady těma to s dovolením sračkama, tak ten mě podporovala. Já můžu opravdu říct, celou dobu mě důvěřovala, podporoval mě pan prezident Miloš Zeman, kde byly tlaky i na něj, jak jsem se později dověděla, aby mě odvolal, aby se ta svoloč mě už konečně zbavila. A on to neudělal a já jsem dokončila celé své funkční období a mrzí mě, opravdu mě velmi mrzí, že to tak nějak zapadlo a teď je ticho po pěšině. Do úřadu se dostali zpátky do té rady ti, kteří nastavovali ty vysoké výkupní ceny pro fotovoltaické elektrárny, tak tam jsou znovu. Já nevím, co budou chystat, možná, že právě ten biometan, možná, že novou tarifní strukturu, možná, že... Ale nechápu, proč tam přijdou lidé, kteří zavinili nebo do jisté míry byli spolu účastníci nebo spolupodílníci na tom, že tu budeme dalších 20 let platit nehorázné peníze za tuto podporu. Takže tomu nerozumím. A udělali to politici. Takže já mám spojenou nádobu. Ti politici, kteří to udělali, musí v tom mít prsty. Jinak by to neudělali. Já mám možná takovou úchylku svou, že se snažím vždycky dopítit jméno konkrétních osob, které v tom mají prsty. A když se tady podíváme přesně na 23. února 2005, tehdy byl vládou Stanislava Grosse schválen návrh předchozí Špidlovy vlády číslo 180/2005 sbírky. Celkem 103 hlasy proti 43 hlasů. Celou dobu byl ministrem průmyslu a obchodu Milan Urban ČSSD. Pro zákon hlasovali z ČSSD například Lubomír Zaorálek, Miloslav Kala nebo Petr Rafa. Za KDU-ČSL to byly třeba Miroslav Kalousek, Vlasta Parkanová nebo Michaela Šojdrová, za USDU například Pavel Svoboda a za komunisty například Vojtěch Filip nebo Jiří Dolejš a tak dále. Potom tu máme bývalé vedení ERÚ, tam byl předseda Josef First, místopředseda Antonín Panák, ředitel odboru licencí ERÚ Jaroslav Vítek, na kterého mimochodem ERÚ 23. června 2015 podala trestní oznámení v souvislosti s Čekanicemi a Chýňovem. K tomu se později taky třeba dostaneme. No a potom skupina solárních baronů,
kteří tento zákon prolobovali. To je událost stará cca 13 let, řekněme. Jedná se o skryté struktury vlastníků napojených na fotovoltaiku, vytvořeným politicko-lobistickým krytím i třeba částí policie a justice, obrovská chobotnice. Nedělá to na vás tak trochu dojem, že jeden člověk s takovouto přesilou nikdy vyhrát nemůže, nikdy je usvědčit nebo porazit nemůže, nebo ten 5,5letý stres, kdy nebylo jasné, jestli budete nebo nebudete odsouzena pravomocně, ještě znásobil tu vaší houževnatost, postavit se tomu a bojovat v tom nerovném boji? To, co jste teď sdělil všechny jména, tak máte naprostou pravdu, ano. Tak to tito lidé u toho byli, chybí vám pan Bursík. Aha, ano. Například, jo, ale to samozřejmě, že těch politiků tam bylo víc, ale ten základ jste sdělil celý. Ale pan Bursík, myslím, že tam bylo od roku 2006, respektive 7, ne? Ještě, no, ale pak se ty ceny podporoval. To nikdy nemůžeme vědět, kdo ještě další zatím je, kdo tu ruku, která to podepisovala, držel. Ale pan Bursík byl u toho také. Samozřejmě, že vyhrát s mafií, s chobotnicí nelze. Já jsem si toho vědoma. Ale moje povaha mě nedá, abych ten boj aspoň neskusila. A i když bych ten boj prohrála, tak se můžu dívat denně do zrcadla, tak můžu denně říct, sice ne, stálo to za to, jo, to ne, jasně, protože mě to zničilo zdraví, kariéru, rodinu, osobní život, mě to zničilo kompletně všechno, co v životě má cenu, ano. Ale kdybyste se mě zeptali, jestli bych to udělala znovu, tak řeknu ano. Udělala bych to znovu, přestože vím, co to všechno znamenalo a co jsem a čím vším si se musím ještě dál propracovat a co všechno si musím prožít. Takže bych to udělala určitě znovu. A to z jednoho prostého důvodu. Já se necítím být leklou rybou a nikdy jsem nebyla, abych plavala s proudem a prostě se dívala, jak se kolem devastuje náš život, jak se kolem devastují lidské hodnoty, jak se kolem devastují naše vůbec hodnoty všech, které máme i národní. Takže mě to nedá povaha. Já jsem ten, který asi proti tomu proudu vždycky bude plout a budu se snažit, aby se u nás žilo lépe, abychom se měli všichni nějakým způsobem aspoň částečně dobře. Já se nemůžu dívat na to, že velká akce v televizi, vznikl fond, budeme podporovat, aby mohli děti jednou denně mít teplé jídlo ve školce, ve školní jídelně, protože rodiče na to nemají. Já bych nejraději šla, chytila ty, co byste jmenoval, pěkně je vyfackala, kde ty peníze dávají, jak je možné, že 30 let po revoluci se tu bavíme o tom, že děti nemohou mít teplé jídlo ve školní družině, protože maminka na to nemá peníze. A těch příkladů bych uvedla tisíce. A já jsem přesvědčena, že elity, všechny elity, které se chtějí tvářit jako elity, protože to, co se tu dneska tváří jako elita, elita není. Jo? Ale ti, kteří chtějí vést stát a pasují se do role elit, tak nemohou krást, tak nemohou okrádat ty nejobyčejnější lidi, kteří jim dali důvěru, kteří věří, že z jejich penězi budou hospodařit, že budou zajišťovat ty základní výdaje ze státního rozpočtu, které jsou určeny ústavu pro ty výdaje, že se budou o ten národ starat, protože jsme si je zvolili. A to se neděje, já tu elity nevidím. A že budu vidět, budu velmi, velmi ráda. Máme tu ještě pasáž ze zprávy BIS, konkrétně bod organizovaný zločin. Konkrétním příkladem dopadů takto účelově prolobovaných zákonů na vysoké úrovni může být situace související s podporou ekologické obnovy energie. V tomto případě jsou dopady na společnost v České republice zřejmé a dlouhodobé. Zatímco příslušným zájmovým skupinám tato právní úprava nejen garantovala návratnost vložených finančních prostředků, ale přináší jim i dlouhodobě vysoké zisky. Takže české civilní a kontrarozvědné služby tuto situaci dlouhodobě monitorují, to je sice hezké, ale stačí to pouze monitorovat? Jaký z toho máte pocit, když se u nás pouze monitoruje a monitoruje, zatímco tunláři a šmejdi svoloč se smějí a smějí? Vidím to příliš skepticky.
Nevidíte to skepticky, vidíte to reálně a já jsem z toho smutná. Protože když jsem tyto informace někdy v roce 2012-13 dostala, tak jsem byla přesvědčena, že se blízká na lepší časy a že skutečně půjdeme nějakými kroky k nápravě a nepřipustíme, aby se takový šlendrián v jakékoliv oblasti ožebračování lidí zopakoval. A vidíte, já jsem běhala po soudech, ti, co to zavinili, tam byli jako svědci, mě chtěli zavřít a ještě stále budou chtít, mě chtějí zlikvidovat, tak já pak tomu nerozumím. A teď k té BISCE. Ano, Bezpečnostní informační služba. To, že se tím zabývala naše BISCE, to není žádné novum, tím se zabývaly tajné služby, myslím, v celé Evropě a nakonec i ve světě. Protože když vyhodnotíte mafii, tak ono to není mafie už 30. let, která dříve obchodovala, já nevím, s prostitucí, se zbraněmi, s drogami. Ano, to zůstalo na nějakých těch tom 10., 5. patře mafie a dneska mafie postoupila úplně jinde. Ty dotace jsou lepší, těch 10 miliard, 20 miliard, bilion, to jsou jiné peníze. A bavím se teď o všech evropských zemích, jo? Nejenom o Česku. Když sledujete teď, co, já nevím, trošinku vyplouvá, něco je sfabulováno, něco je možná podloženo, tak vlastně dotační programy do zemědělství na Slovensku má údajně pod kontrolou italská mafie. Ano, východní Slovensko, jo. Přesně tak, jo. To, že se mafie do těchto projektů zapojila, tak si myslím, že to zas tak velká tajnost není. To, že se s tím vůbec nic neudělalo a přitom měli člověka, a tím myslím mě, ochotného a který se snažil napravit určité věci, tak vidíte, že já jsem tu pomoc nedostala od nikud. Mě zadupali do země. A kdo to byl? Jo? Vemte, to jsou politici, to jsou ti, které jsme volili, to jsou ti, kteří mají sloužit lidu, ať už je to policie, státní zástupci, soudci. A oni mě chtěli zničit a chtějí. A proč? Doplňuje Alena Vitásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný večer. Dáme si písničku, zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dál v našem rozhovoru. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, vracíme se zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Naším dnešním hostem je stále Alena Vitásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu. Vy jste převzala ERÚ v době, kdy vstoupila v platnost novela energetického zákona, která implementovala takzvaný třetí liberalizační balíček. Zkusme si vysvětlit podstatu, jak se prováděly ty podvody, protože stát garantoval vykupování solární energie do určitého data. V roce 2006 to bylo 26 korun na 1 megawatt hodinu, teď hovoříme megawatt hodinu. V roce 2009 to bylo už 52 korun, v roce 2010 už 166 korun, v roce 2012 419 korun a v roce 2016 už to bylo 850 korun za 1 megawatt hodinu. Takže kolik z toho platíme my jako stát, potažmo my jako konzumenti nebo spotřebitelé? Já bych možná jenom popsala ten nárůst. On vypadá děsivě, ale vychází to z toho, že vlastně bezbřeze, bez nějakého omezení se ta podpora poskytla a náběhem těch technologií, které se začaly instalovat, ten velký boom byl rok 2009-10 ve fotovoltaikách, tak i ten výkon vzrostl výroby z těchto obnovitelných zdrojů a tím došlo taky k té platbě, že takto narostla, protože narostl výkon výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů. Ano. A teď těch přes 800 korun, které dneska jdou vlastně na podporu této výroby z obnovitelných zdrojů, tak část platí každý občan v ceně své platby za energie. Máte to na fakturách jako platbu nebo příspěvek na OZE. A je to zastropováno, nebo doposud stále ještě zastropováno 495 korunama jako maximum, o co jsme se přičinili my jako energetický regulační úřad pod mým vedením, abychom zastropovali tu maximální částku pro občany a zbytek je placen ze státního rozpočtu. Takže v tom letošním roce, myslím, je to 22 miliard, které platí státní rozpočet na podporu obnovitelných zdrojů a zbytek platíme ve složenkách občané a firmy, které spotřebovávají elektrickou energii.
A to, že jestli platíme my někdo nebo jiný, já to pořád beru, že to je sice jeden balík, ale ze dvou kapes. Něco platíme my přímo a něco ze státního rozpočtu. Přitom jsem přesvědčená, že státní rozpočet by měl skutečně se více věnovat platbám pro důchodce, školství, zdravotnictví, kulturu, prostě do infrastrukturu, prostě do těch komodit, kde ta státní správa vlastně financuje nějaký náš veřejný zájem. Ano, proto jsou to veřejné finance. Podpora obnovitelných zdrojů, tak jaká je to, jaký je to veřejný zájem? Veřejný zájem, aby jsme měli co nejlevnější elektrickou energii. Že? Tak v podstatě to je zájem, nevím, jestli člověk, když si pustí nějaký spotřebič doma, tak přemýšlí, kolik z toho je v rámci obnovitelných zdrojů, kolik z toho je z Temelína, z ČEZu. Jo. A to vám musím skočit do řeči. Protože to, abychom měli levnější, tak to nemůže být podpora do nějaké části energetického sektoru vyrábějící elektřinu, to je do té části obnovitelných zdrojů, protože tam jde jenom ta podpora. Ten výsledek byl, že se totálně zničily ceny za energie. A já vám dám takový příklad. Silovka elektrická energie stojí zhruba korunu a dotace pro fotovoltaiky je 15 korun. Takže jo, to je jenom takové srovnání, ať si uděláte obrázek, že běžně nakoupíte za korunu, ale oni dostávají dotaci 15. Zmínili jsme tu ten zákon 180/2005 sbírky. Umožňuje tento zákon postavit podporu obnovitelných zdrojů energie, nebo byl tak šikovně napsán, že není možné tuto podporu zrušit až do roku 2040, čili stát bude muset, ať chce nebo nechce, čili ať my chceme nebo nechceme, vykupovat neskutečně předraženou elektřinu, jak jsme se bavili o těch dotacích z těchto obnovitelných zdrojů, do roku 2040, protože to je důležité, takže můžeme to zrušit nebo nemůžeme? Podívejte, ten zákon pak byl novelizován zákonem 165 z roku 2013. A ten platil od 1.1.2013, ta 165. Takže byl novelizován a tam ten závazek pro tuto dobu skutečně je, že to má být těch 20-30 let podle jednotlivých zdrojů. Jo. Nicméně, já jsem přesvědčená, že to tak být nemusí, jenomže se nechce nic změnit. Tam je nutné se podívat na to, co je překompenzace, kdy se dostává více peněz, než původně zákon chtěl, a udělat de facto kontrolní mechanismy na čerpání vlastně té veřejné podpory, aby ti, kteří už mají splněno, to znamená, že mají investiční návratnost, mají nějaké fíčko, tak ať už z té podpory prostě nemohou čerpat. A nebo mají jenom část na nějaké provozní náklady. Ale ne tu plnou podporu, která jim měla zajišťovat návratnost investic a ještě nějaký bonus k tomu. A to jsou věci, které jsem prosazovala před mnoha lety na úřadě a dokonce to chtěla Evropská komise. Evropská komise si to podmínila, když schvalovala zákon 165 a notifikace, že musíme vytvořit 13%, že? Musíme vytvořit prostě ten kontrolní mechanismus, abychom nepřepláceli, což se nepodařilo. Samozřejmě, že to do zákona nedali, přestože jsme to jako regulátor prosazovali. Myslím, že se na tom stále jenom pracuje, čili se kolem toho kecá. Jasně. A než se to dokecá, tak bude 20-30 let. A zase odebírat zpětně, když už bylo vyplaceno retroaktivně, tak považuji za neseriózní. Čili ty podmínky měly být nastaveny správně, neměly ožebračovat občany a to se prostě nestalo. Oni nejsou nastaveny dobře a ožebračují občany. My když jsme je nechávali dělat audit právě na ty výkupní ceny na solární elektrárny, protože k té výši výkupních cen podal trestní oznámení dokonce senátor Čunek, že ty ceny jsou nastaveny špatně, tak nám z toho vyšlo, že ty ceny jsou skutečně nastaveny vyšší asi o 162 miliard korun a žádali jsme o nápravu a prostě ta náprava spočívala v tom, že Vitásková začala být trestně stíhána. Jasně. Takže pokud jsme dosáhli toho našeho závazku vůči Evropské unii, kdy podíl z toho energetického mixu, podíl obnovitelných zdrojů energie dosáhl 13,5%, tak potom už jsme mohli přece dávno zrušit to předražení
zdražené vykupování cen zelených energií, ne? To v tom zákoně právě... Nebo to byl ten novej, zase, ten zákon jasně říkal, že se ta podpora má poskytnout po dobu investiční návratnosti, a jo, čili tam jsou podmínky, ne, že to najednou teď plníte výrobu 13,5% a zastavíte, ti investoři musí jít taky do investování, kde mají něco jasně stanoveno. A tam bylo stanoveno, že musí být investiční návratnost teda uhrazena, k tomu nějaký ten bonus. Ale když to vezmete, že některé ty elektrárny měly investiční návratnost zpátky za 7 let místo za těch 20, tak si pak domyslíte, jak ta cena nastavena byla. Ano, ano. Vy jste jednala i se svazem zástupců průmyslu, to znamená velkých odběratelů energií, nebo se svazem chemického průmyslu, a z toho všeho je jednoznačné, že Česká republika má jednu z nejvyšších podpor této energie na jednoho obyvatele. Takže z toho všeho můžeme my usuzovat, že nejen, že to stojí obrovský balík nás, ale likviduje to v podstatě i konkurenceschopnost u nás v podstatě českých firm. Dotace jako takové. To jste mě vrátil zase o spoustu let zpátky, protože ano, skutečně, když ty ceny vyjeli, to znamená, že byly zapojeny všechny elektrárny, které byly zrealizovány v roce 2010, tak ty ceny rok 2012 vyjeli šíleně nahoru, protože už se vyrábělo ve všech těchto elektrárnách. Tak ano, jeden z důvodů kolapsu českého průmyslu, nejen českého, ale průmyslu působícího v České republice, protože majitelé jsou různí, tak jeden z těch důvodů nebyla jenom krize, ale byly taky velmi vysoké ceny energií, které byly povinně platit, to znamená takzvaná za tu zelenou energii, kdy měli předepsáno povinnou platbu. A to najednou jim vzrostl ten fixní náklad o 100 milionů, 50 milionů, jak 300 milionů, jak které firmě, a tento fixní náklad je začal dostávat do role, že nebyli konkurenčně schopni. Začal velký kolaps a řešilo se to, pak se část finančních prostředků právě pro tento průmysl hradila ze státního rozpočtu. Myslím, že to byly 2 miliardy, přesně si nepamatuji to číslo, takže nechci, aby mě chytali za slovo, ale řešilo se to až tady tímto způsobem, aby prostě ti výrobci nebyli postiženi ještě dalším dopadem, to je na ty fixní vstupní náklady energii vůči konkurenci. Takže mělo to katastrofální dopad a stále má, protože já jsem stále přesvědčena, že peníze vynaložené právě na tyto podpory by měly sloužit úplně něčemu jinému. My máme seniory, kteří skutečně bojují o to, aby se někdo o ně slušně postaral. Jsou to seniori i ti, kteří tu vybudovali ten majetek, kteří nebyli ti lumpi schopni rozkrást ani za těch 30 roků. Díky nimi tady co rozkrást, že? měli co rozkrádat těch 30 let. Jo, a tady ti, kteří to vytvořili, tak ti dneska živoří a není jim poskytnutá péče, a já se za to stydím. My se tady bavíme tedy o, řekněme, velkou odběratelích, o velkých elektrárnách v rámci obnovitelných zdrojů energie, zelené energie, fotovoltaice, solárních elektrárnách a tak dále. Ale mě tak jenom napadla mimoděk, než se dostaneme tedy dál k tomu soudnímu procesu vašemu, tak mě napadla jenom taková otázka mimoděk. Máme tu totiž řadu lidí, kteří mají malé fotovoltaiky na střechách rodinných domů a ty se také podporují, ale zase logický argument. Proč bych měl já doplácet na elektrickou energii, kterou má soused na střeše, který je zvýhodněn tím, že má tu střechu situovanou na jih, na rozdíl ode mě, který mám tu střechu na sever a nemůžu si tím pádem tu elektřinu vyrábět sám, tak proč já bych měl doplácet na jeho elektřinu, tak co státní podpora těchto drobných samovýrobců elektřiny, protože to se vůbec dostáváme k samotné podstatě dotací, zda vůbec jako dotace, ten institut, jo, nebo mechanismus dotací má smysl, nebo smysl nemá, jak se na to díváte? To je zase hřebíček na hlavičku. Já jsem přesvědčená, že fotovoltaiky na střechách rodinných domků, na malých firmách, že to je ten trend, který měl být, anebo na brownfieldech. Ano. S tou dotací jsem opravdu velmi roztrpčená, protože já si myslím, že ani dotace na dešťovku a tady tyto hlouposti prostě nemají být. Jo? Proč?
proč ten, kdo má ten rodinný domek, má být zvýhodněn proti tomu, který je podstatně chudší a bydlí v tom paneláku a on si nemůže dát ani já nevím, tu dešťovku a ani já nevím, ty další věci, kde ti druzi dostávají dotace. Tak já nevidím rovný přístup a já mám ráda rovný přístup. Já mám ráda, když jsme všichni na tom do jisté míry stejně a ne, aby někdo dostal dotaci za to, že si bude vyrábět elektřinu a bude na tom vydělávat a ten soused, který skutečně na to nemá, aby si to pořídil, tak na to de facto společně přispívá tím, že platí nějaké bonusy pro podporu obnovitelných zdrojů. Takže já jsem zásadně proti dotacím, to je za prvé. Za druhé jsem ale pro moderní technologie, ale to mě neříká jako, že bych měla dávat dotace na... Jo, postavte si... Měl být jako stimul pro lidi, kteří to chtějí opravdu, že jo? No, já nemám ráda, proč jsou kotlíkové dotace. Teď to je nesmysl. Jestli chcete, aby bylo lepší životní prostředí a ovzduší a aby se netopilo já nevím, nějakými pedlahvemi, napěchovanými pilinami a vyjetým olejem, tak snižte daň nebo zrušte daň na plyn. Jo, zrušte ji. Protože to bylo na začátku, když byla plynifikace, tak plyn byl levný, že? Ano, v podstatě. Ano. Tak ji zrušte, udělejte něco pro všechny. Jo? Nejenom zase pro pár. Já prostě a dobře, snižte, když bude někdo topit, já nevím, ekologicky, tak snižte mu daně. Jo, ať neplatí do toho systému, kde někdo z toho dostává. Takže já bych to viděla trošku jinak, než že ti bohatí, protože já se musím bavit o tom, že tady tyto technologie si dovolí bohatí, ten chudý na to nemá. A dostanou ještě pak dotace, tak já dotace prostě nemám ráda. Z jednoho prostého důvodu. Dotace křiví charakter, učí lidi být lenivými, protože když dostanu dotaci na to, že nebudu, já nevím, že nechám pole ladem a dostanu na to dotaci, tak přece ze mě nemůže být dobrý zemědělec, anebo když vybiju stádo kráv a dostanu dotaci, že v tom krávině nemám krávy, no tak to, přesně, asi, to asi není ono. A pak je to jednoznačně korupční prostředí. Jo, dotace vyvolávají korupční prostředí. A já jsem přesvědčená, že finanční prostředky, které společně dáváme na chod státu, to znamená do státního rozpočtu, daněma, tak tyto finanční prostředky mají být použity pro chod státu, pro to, co používáme všichni, ať je to zdravotnictví, školství, prostě celý ten systém státu, že má být placen z veřejných financí. Pak když už do toho zamontujeme, že tam dáme dešťovku, tam dáme kotel, tam bratránek dělá, já nevím co, nějaké měřiče na teplo, tak řekneme tak a teď dáme dotace na měřiče na teplo. Takže je to pořád směřováno takovým nějakým divným způsobem a mně se to nelíbí. Takže já vím, že se mnou spousta posluchačů nebude souhlasit, že ti, co to dostávají, budou křičet, to chvála Bohu, že tam ta ženská není a někteří mě budou psát, měli vás zavřít. A já vám říkám, pracujte normálně, nechtějte po nikom dotace a myslím si, že bude celý svět spokojenější. Já vám řeknu, v čem já vidím dotace, kde mají nějaký význam. Podívejte, v zemědělství, když skutečně nastane nějaká živelná pohroma, ať už to jsou kroupy, ať už to je prostě opravdu živelná pohroma, že mu to zničí tu úrodu, ale úrodu ne za to, že nebude nic dělat, dostaneš dotaci, jo? Ale zničí mu to tu úrodu. On celý rok na tom dělá, protože pak to sklidí a prodá. Tam já vidím, že by měl dostat prostě nějakou možnost, aby mohl ten příští rok znovu do toho jít, čili by měl dostat nějakou dotaci za to, aby mohl dál provozovat tu činnost. Jo? Ale dostávat dotace, že nebudete dělat, to já jako tomu já nerozumím. Teď dotace do... Já to vidím nejvíc v tom zemědělství, když je neúroda, když se stane živelná pohroma, takže by měli dostat peníze. Nebo že by měli dostat nějaké odškodnění. Ale jinde s tím mám obrovský problém, protože já nechápu tady pořád ty evropské dotace a tady tyto, to co běží, když vidíte, to je jenom prostředí pro korupci. A když už to není prostředí pro korupci, tak se ta korupce vymyslí, když chtějí někoho stíhat, jo.
na objednávku, jak říká premiér Babiš. Takže ty dotace přinesly jenom zlo, podvod a já v tom nevidím vůbec nic, žádný přínos pro občany. Ještě před spíšničkou si uvedeme příklad ohledně solárních elektráren, jakým způsobem se hospodařilo v rámci tedy těch dotací. Policie například obvinila před několika lety dva manažery polostátní společnosti ČES, Oldřicha Kožušníka a Libora Kičmera a revizního technika Tibora Gáje. Kvůli solární elektrárně Čekanice nedaleko Tábora. Měli se dopustit podvodu tím, že 29. prosince 2009 prohlásili elektrárnu za dokončenou, přestože dokončená nebyla. Podvodem údajně připravili stát o 270 milionů korun. Šlo o to, že se od roku 2010 snížili o 5% výkupní ceny elektřiny a od roku 2011 dokonce stát snížil tyto výkupní ceny elektřiny o polovinu splatností na dalších 20 let. Takže se investoři snažili ty v podstatě elektrárny dokončit své projekty za každou cenu co nejdříve. Kolik podobných rychlo dokončení solárních elektráren jste zaznamenala v rámci podnětů, které k vám docházely na ERÚ? Protože v tom projektu chyběly zhruba z poloviny solární panely, které měly výrobu elektřiny zajišťovat, ale dokonce tam chyběly i konstrukce, na kterých měly ty panely ležet. Jo? Takže zkuste nám vysvětlit jednak, tedy kolik podnětů jste měla nebo zadávala v rámci kontrol a co všechno je potřeba pro revizního technika nebo pro vás, jako pro ERÚ, jako bývalé předsedkyně, aby jste zkontrolovali a mohli v podstatě říct si, prohlásit, že ano, s touto elektrárnou už je v pořádku. Samozřejmě tu motivaci jako v tom roce 2009 a 10 už nemají, protože stát nesnižuje, že jo, ty výkupní ceny jako dřív. Ale přece jenom bylo to složité? To nejen, že bylo složité, prostě zneplatnit to, co bylo jednou vydáno. Já vám to přirovnám na soudním rozsudku. Když máte pravomocný rozsudek, což byla vydání licence, tak obnova toho rozsudku je velmi složitá. No, máte jednou pravomocný a to, tak to bylo s licencema. Takže dělat obnovy řízení a sahat zpětně do těch už uzavřených věcí je i právně strašně složité. To není vůbec jednoduché. A zde jsme se mohli dostat jako úřad do situace, že bychom, dejme tomu, někomu odebrali licenci, čímž mu zničíme investici, já nevím, za miliardu. A pak soudáme, jak to projde, tak řeknou, vy jste to udělali špatně, jo, ta licence měla zůstat. A je problém, jak neřešitelný problém. Jo. A na druhé straně ponechat licenci, která tam nemá být, je taky špatně, ale z mého hlediska je velmi složité zpětně po několika letech dokazovat, co tam bylo a nebylo. Jo, ten úřad má k tomu opravdu velmi, velmi úzké mantinely, pokud chceme zachovat, že jsme právní stát. Ano. Nicméně jako úřad jsme provedli celou řadu takovýchto kontrol do jisté míry, asi u 180 elektráren těch velkých. Podali jsme podnět na nejvyšší státní zastupitelství, jsme předali asi 120 elektráren, kde byly zhruba stejné chyby u všech a podali jsme asi 50-60 trestních oznámení, kde jsme měli podezření, že, říkám podezření, že mohlo dojít k nějakým manipulacím. Nicméně náhled na to byl samozřejmě právní názor, mají jak státní zástupci, tak všichni ten svůj, takže každý měl na to nějaký názor, takže z toho pak bylo snad jenom 22 žalob z těch 120, které podal nejvyšší státní zástupce a spousta případů se řeší ještě dneska. Já to vidím jako chytání malých rybek, jo? To nejsou ani rybky, to jsou skáničky. Jo? Čudli takový malý. No, to jsou, jo, to je taková legrace pro občany. Když se ukázalo, občany, že se něco dělá. Jako. Legrace pro občany. Hmm. Kdyby se chtělo něco dělat, tak by skutečně šli za tím, co se tu udělalo v ČEZu, co to bylo za elektrárny, za kolik miliard se nakoupili od Amure, jestli skutečně byly postaveny, anebo ještě za půl roku se dostavovaly. Tam se to dalo skutečně, tam se mohlo jít touto cestou. My postupovali podle satelitních snímků ještě to, navíc. Ano, těch fotografií. To se pak zrušilo všechno, pak se to bralo, že to není důležité, ty satelitní snímky. Takže tu, kdyby se skutečně chtělo, tak se
jde po těch politických, politicko-lobistických pramenech. Tam, kde se točily miliardy, tam, kde to najednou polostátní firma skoupila všechno od někoho za takové peníze. Jo, tam se děly věci, které určitě by byly ku prospěchu všech občanů, kdyby se to chtělo rozkryt. Na to se samozřejmě nesáhlo, aspoň nevím o tom. A dokonce některé ty elektrárny, kde se podával podnět, tak bylo všechno jako bráno, že je v pořádku. Dokonce někde, kde já nevím, ze 7 transformátorů byl jenom jeden a 6 chybělo, tak se řeklo, že je všechno v pořádku. No, takže tam byla spousta podivností a já jsem i tehdy byla přesvědčena, že je to skutečně politicko-lobistický zájem a přesto už nejel vlak. Na mé otázky dnes odpovídá Alena Vitásková, bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Posloucháte Svobodný vysílač, my si zahrajeme písničku a po písničce budeme pokračovat dále. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeji vám příjemný večer. Svobodný vysílač je stále vaším společníkem dnešní večer. Posloucháte Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a dnešním hostem naším je Alena Vitásková, bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Ten případ Čekanic, který jsme tady zmínili ještě před písničkou, je docela zajímavý ještě ve srovnání s elektrárnami synů ocelářského magnáta Zdeňka Zemka, kdy jejich zařízení rovněž obdržela licenci k provozu. Třeba, že nebyly hotové, ačkoliv to jejich revizní zpráva tvrdila. Bratři Zemkové mají jít podle rozhodnutí soudu první instance nepravomocně na 7,5 let do vězení, pak tam došlo ke snížení na 6,9 let, tuším, v rámci druhou instančního soudu podle odvolacího soudu. Jaký je tedy rozdíl mezi elektrárnami Zemkových firmy Saša San a Zdeněk San a mezi elektrárnami ČEZu v Čekanicích a v Chýnově? Vzhledem k tomu, že jsem v té kauze byla rovněž souzena, no, proto se na to tak, ptám. No. Tak samozřejmě je to můj pak pohled. Nicméně já jsem absolvovala odvolací soud celý, takže jsem slyšela znovu všechny obžalované v té době nepravomocně odsouzené, jejich advokáty, znám celý spis trestní, znám také všechny znalecké posudky, které k tomu ti účastníci toho řízení dokládali. Takže tam si myslím, že poměrně hodně vím o tom, jak ty elektrárny vypadaly v tom období, kdy já jsem tam nebyla, kdy tu licenci vydal můj předchůdce, kdy já jsem nastoupila 7 měsíců později. Takže i toto se musí brát v potaz, ale vycházím jenom z dokumentů, které jsem měla k dispozici. Tak tady ten rozdíl vidím v tom, že to jsou nějaké dohady a třenice a skutečnost, že se nepřipustili znalecké posudky pro soud nepřipustil celou řadu znaleckých posudků, tak aby mohl, já nevím, brát v úvahu zavinění nebo nezavinění, nebo skutečně jaký trestný čin byl způsoben. Takže ty znalecké posudky nevzali v úvahu, vzali znalecké posudky, který znalecký posudek nakonec nebyl. Znalecký posudek státního zástupce Radka Mezlíka, kde se prokázalo u jiného soudu, že ten, co jako dělal znalecký posudek o výši škody, tak to nebyl znalecký posudek, byl to jenom nějaký jeho názor a prostě vycházel z jiných ceníků. Takže tam bych to porovnala, že tam proběhl ten soud za mé přímé účasti a ze znalosti všech dokumentů, které byly doloženy, takže tam mám vážné pochybnosti o tom, že ty elektrárny neměly nárok na licenci v té době. Ale jo, to mám vážné pochybnosti, nicméně já jsem je nevydávala, neodebírala, já jsem v tom procesu dokonce zahájila obnovu toho řízení. Z moci úřední jsem udělala přezkum nad těmi rozhodnutími, které tam byly. Takže co se týká právního hlediska, tak jsem provedla všechny kroky, které jsou nutné k té nápravě. Ale teď se vraťme k těm Čekanicím. Jaký je tam rozdíl? Takže Čekanice, já věřím, že nepletu tu elektrárnu, že to je ta, která byla hotová z té jedné sedminy a 6 sedmin, že nebylo. Jo? No, je nějaká elektrárna jedna, která patřila ČEZu.
Nevím ten název, já si ho opravdu nepamatuji, ale mělo tam být 7 transformátorů a hotový byl jenom jeden, jo, a dostala licenci na všechno. A v té době tam byla na kontrole SEIKA, státní energetická inspekce, která to popsala, že tam prostě těch část té elektrárny skutečně vůbec není, ano, a dala pokutu, jestli se nepletu, 800 tisíc korun za to, že ta elektrárna neměla to, co měla mít pro tu licenci, že tam chybělo čas, tak jim dala pokutu. Oni tu pokutu zaplatili za tento prohřešek, těch 800 tisíc. No ale pak to přesto se dostalo na úřad a právě pan bývalý pracovník úřadu, který to měl na starosti a měl rozhodnout, jestli obnoví řízení a tu licenci odebere nebo neodebere. Byl to pan Jaroslav Vítek? Myslím si, že ano. Takže on dal jednoduché prohlášení, že zastavuje obnovu řízení, protože není důvod k obnově, ano. Ano. A tím pádem to prostě obnova nebyla a ta elektrárna prostě jela dál. Jo, na druhé straně paní Schneiderová, která nastoupila o rok později, prostě v roce 2011 ke konci, já nevím, jestli se inspirovala odborníky, kteří na úřadě byli, jak se obnovy dělají, jestli viděla, co tam všechno je a není důvod k obnově a zpracovala vlastně elaborát, kdy tu obnovu taky zastavila, proto mají sedět. A já jsem posléze asi za nějakou dobu udělala přezkum jejího rozhodnutí a rozhodla jsem o obnově řízení. Takže tady vidíte ty dva pohledy. Aha. Ten jeden patří elektrárny Zemkům, ano. Ten druhý patří elektrárny ČEZu. U toho, kde patří elektrárny ČEZu, státní energetická inspekce, kterou já jsem považovala, že v té době byla jediná, která mohla a uměla vyhodnotit, protože ERÚ takovou to pravomoc v té době neměl ani odborníky, a uměla vyhodnotit a vyhodnotila, že tam jako chybí velká část té elektrárny, dá jim pokutu 800 tisíc. Doufám, že se nepletu, že to bylo 800 tisíc. Oni zaplatí tu pokutu, ano. Pak není obnova řízení a tomu pracovníkovi se nic nestane, naopak je brán jako vzor, který byl geniální jako pracovník. A na druhé straně elektrárny Zemku, kde neposlali SEIKu na kontrolu, nevím z jakého důvodu, proč tam nebyla SEIKa, kdy doklady, protože jedete podle dokladu, přesvědčili v té době paní Schneiderovou, že tu obnovu zastavila, tak ona jde do vězení. No, zeptám se takhle. Asociace fotovoltaických elektráren podali stížnost na Ministerstvo průmyslu a obchodu. V té době tam byl Jan Mládek, ČSSD. Vidíte, v době odsouhlasení podpory solárních elektráren byl na Ministerstvu průmyslu a obchodu Milan Urban, ČSSD. A v době té stížnosti Jan Mládek rovněž ČSSD. Taková zajímavá informace. Tak ta asociace fotovoltaických elektráren podala stížnost, že nějaké licence byly vydány nezákonně, nebo některé licence byly vydány nezákonně. Základní otázka. Asociace fotovoltaických elektráren přece zastupuje tyto soláry, hájí je, lobuje za ně. Tak jaký význam měla ta jejich stížnost vůči vlastním lidem, jak se jo, v jejich zájmu je spíše tu situaci marginalizovat, ne? Aby se v tom nikdo příliš nešťoural. Není to pravda, nebo chápu to špatně? Ano, máte pravdu, nebylo to za Mládka, to bylo ještě dřív, to bylo v roce 2013, kdy asociace fotovoltaických elektráren podala stížnost na Ministerstvo průmyslu a obchodu, že v roce 2010 byly vydávány licence nezákonně. Oni to podali někdy začátkem roku 2013, někdy březen, duben, tak nějak. A ministerstvo to postoupilo nám, že je prostě takové to podezření dokonce z té asociace. A teď se očekávalo, co my s tím uděláme, protože zahájit kontroly, které my jsme zahájili, my jsme tomu nazvali rychlé šípy nakonec, bez nejste odborně vybaven na ty kontroly, nejste dostatečně vybaven personálně, jo? Protože s tím se nepočítá, že začnete dělat hromadně kontroly, to je prostě ten úřad jako na to není uspůsoben. Takže se očekávalo, že Vitásková bude nečinná. A když bude nečinná, tak to máme další trestný čin, protože za nečinnost ji můžeme taky zavřít.
Takže jsem se dostala do jisté míry mezi mlýnské kameny a v té době jsme pak teda udělali opravdu neskutečnou věc a blížil se konec tříletého termínu. Jo, blížil se konec tříletého... Tak, to je maminka. Jo, tak takže mě to 2010 a do konce roku 2013 bylo to tříleté období, kdy jsme mohli zahájit obnovy nebo kdy jsme mohli zahájit nějaké kroky. Takže zbývalo strašně málo času a my jsme se dostávali skutečně do problému, jak to všechno zvládnout, ale nakonec jsme to zvládli. Nakonec jsme to zvládli, v té době dokonce bylo i posíleno státní zastupitelství v Brně, protože tehdejší ministryně spravedlnosti, protože to byla úřednická vláda, jestli se nepletu, možná, že se pletu, ale myslím si, že to, že ministryně spravedlnosti posílila, paní Benešová, posílila státní zastupitelství, že tam museli jít na výpomoc, čímž se na nás zlobili, že samozřejmě. A my jsme tam pak de facto předkládali ty naše analýzy, ať rozhodne státní zástupce, jestli bude žalovat nebo ne, nejvyšší státní zástupce jako nejvyšší žalobce. S tím jsem měla jednání samozřejmě předtím, než jsme se dohodli na tomto postupu a on to převzal a dělal toho nejvyššího žalobce tak, to v kompetenci má a právě tam, kde jsme měli podezření, to bylo těch 120 elektráren, tak tam on se svým týmem právě vyhodnocoval. A takže to nebylo úplně tak, že proč šli proti, to mě taky jako nešlo do hlavy. A bylo tam i Amun-Re, jenomže Amun-Re se nás netýkalo, protože to byly finanční transakce. Takže Amun-Re my jsme neanalyzovali, jo, proč ta finanční transakce proběhla v těch miliardách a neproběhla, jak to vlastně tenkrát bylo. A ten závěr já z toho vůbec neznám, že by se tím někdo zabýval a že by skutečně ty miliardy tam byly nějakým způsobem vyhodnoceny a že by se tím vůbec kompetentní úřady zabývaly a že by byl udělán nějaký závěr, kde ty peníze zmizely a proč byly vydány. A vím, že tam prostě jedna z těch podkladů, které jsme obdrželi, tak tam to Amun-Re bylo. A my jsme de facto ty kroky udělali, takže v té oblasti mě nemohli sdělit, že jsem nečinná, i když někteří státní zástupci se o to pokoušeli, protože tam skutečně na Vitáskovou byl celou dobu hon a místo, aby stát, já jsem počítala stále, že stát, politici, státní zástupci, policie, že skutečně podpoří tu činnost, co děláme a tam byl opak pravdou. Jo? Tam prostě byly skupiny, které vyloženě, neříkám, že všichni, to ne, ale byly skupiny tady v těchto oblastech, které vyloženě jeli proti našemu úřadu, jako kdybychom my byli ti zločinci. To prostě bylo opravdu tristní období nejen pro mě, ale i pro zaměstnance, kteří viděli smysl v té práci, že skutečně se tam nastavují nějaké parametry, které mají dělat to, co by úřady měly dělat, protože my máme být pro lidi. My jsme placeni částečně jo, z daní, my jsme ze státního rozpočtu, čili ta činnost těchto úředníků by měla být pro lidi, ne proti něm a podporovat nějaké mafiánské zájmy. Nicméně vy jste na podkladě tohoto podnětu udělala prověrku asi 180 licencí nebo 130, jak jste uvedla. Jednalo se o elektrárny s výkonem nad 1 MW a v tomto solárním podvodu figuruje polostátní kolos ČES, jak jsme si řekli, a policie před asi, já nevím, třemi, čtyřmi lety spíš obvinila další lidi z ČESu v případě obří solární elektrárny Šivětín. Navíc ČES má i problémy s fotovoltaikou, která stojí ve Vranovské Nové Vsi. Zde policie zmrazila tržby až do výše 600 milionů korun. Dále se vyšetřují další dva případy elektráren, které vlastní ČES, a to je obří elektrárna v Ralsku a menší elektrárna v Chýnově. O té jsme tu také mluvili. To jsou fragmenty celého kolosu, kde, a musíme to pořád opakovat, jde o spekulace s cenami za vykupování solární energie. Sledujete i nyní, jakým způsobem se ty kauzy vyvíjejí, že se nebudou hnát jaksi do vytracena, protože třeba tehdejší ředitel odboru licencí ERÚ Jaroslav Vítek, jak jsme se o něm bavili,
5. října podepisuje závěr, že není důvod, aby Čekanice a Chýnov o ty licence přišly, takže BIS zase bude monitorovat, ale nikdo nebude potrestán, tedy samozřejmě kromě vás. Já nevím, kam se budou ubírat kroky tady v této oblasti. Já nedůvěřuji ani policii, ani státnímu zastupitelství, ani soudům v České republice. Ta nedůvěra z mé strany je potvrzena mou osobní zkušeností, protože já vím, co jsem dělala a vím, jaké útoky na mě byly. Takže to posuzuji skutečně z vlastní zkušenosti a dneska už nejen z vlastní zkušenosti, ale tím, že jsem založila Institut Aleny Vitáskové zapsaný spolek Ochrana lidských práv a svobod, tak se na mě občané obracejí právě ti, kteří jsou postiženi tím, že je někdo perzekuoval, ať už to bylo v oblasti šmejdu a nebo stíhání policie, soudy, odsouzení, zproštění, prostě ti, kteří se cítí být zcela nevinni a takto justici pošlapání. Takže se seznamují i s jinými případy, není to ojedinělé. A proto mohu říct, že já dneska mám opravdu velmi negativní názor na celý ten systém a já ho změním, až když budu mít opravdu pocit, že se u nás začalo něco napravovat, ale ne, že se budou likvidovat ti, kteří ukážou na ten zločin, ale že skutečně se půjde po těch, kteří ten zločin tady páchají. Hovoří Alena Vitásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu. Po písničce budeme pokračovat dál. Zdraví vás Svítek, který vám přeje příjemný poslech našeho pořadu. Alena Vitásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu, je naším dnešním hostem na Svobodném vysílači. My samozřejmě v nějakém z příštích pořadů uděláme speciální pořad právě o institutu Aleny Vitáskové, jakým způsobem se rozvíjí a co je vaší hlavní aktivitou nebo čemu se všemu budete věnovat v rámci určitého širokého spektra témat, se kterým se na vás lidé obrací. Ale zkusíme se nyní ještě zaměřit právě na ten váš soud, abychom si v tom udělali pořádek. Vy jste byla totiž brněnským krajským soudem 22. února 2016 nepravomocně odsouzena na 8,5 roku do vězení s ostrahou za to, že dvě solární elektrárny Bratří Zemku, o kterých jsme se to bavili, Saša San a Zdeněk San, obdrželi neoprávněně licenci na provoz. Vy jste na soudce magistra Aleše Novotného podala dokonce trestní oznámení, dokonce žalobce nebo státní zástupce Radek Mezlík se chlubil svým přátelům tím, že už předem věděl, že budete odsouzena a kolik let dostanete. Došlo tu k sérii porušení ústavy České republiky, ale povězte nám, jakým způsobem ten soud probíhal, protože s poukazem na ty tři přísedící ještě to byla vysloveně fraška, přičemž vy jste před tím obviněním samotným učinila kroky, které zabraňovaly tomu, aby se celé řízení zametlo pod koberec. Takže čím si ten soud vysvětlujete v podstatě? O co tam šlo tedy primárně? Ať si v tom uděláme pořádek. Primárně šlo o likvidaci Vitáskové, o likvidaci Aleny Vitáskové. A ten případ byl zástupný v rámci těch Bratří Zemků, to bylo zástupný problém. Tam bylo jedno, možná, že se zabilo více much jednou ranou, protože nevím, jestli pan Zemek neleží v žaludku zase někomu jinému a jeho impérium, takže tam se mohlo jednat o cokoliv. Nicméně, co se týkalo soudu v Brně a soudce pana Aleše Novotného, tak ten dokonce ve výroku, když ústní výrok trestu, tak tam řekl, že nemá důkaz. On tam sdělil, že důkaz nemá. Že tak to se dneska dělá běžně, že se soudí bez důkazů. Ano, to je horší, novičok, to je horší skutečně než v 50. letech, protože tam to přiznání s vás aspoň vytloukli. Jasně. Takže on tam uvedl, že nemá důkaz a že taky se nezjistilo, že bych se obohatila nebo měla nějaký prospěch. A to mohu říct, že teda procházeli úplně všechno, možná 10 let zpátky. Takže když vás prostě takto jako s čistým svědomím soudce odsoudí takovému trestu, to už je první věc, že vůbec dovolil, aby to k soudu přišlo. No. Takže dovolil. Aby ten žbluňk, protože to byl žbluňk a je stále, já si zatím stojím, přišel k soudu. Takže to je první věc. Druhá, zvolil si Senát, aniž by respektoval takzvané kolečko, nějaký ten program, který je pro zvolení Senátu, on si ho vybral sám, což je zneužití pravomoci úřední osoby jako lusk. Jo, když si vybírám Senát, aniž bych
aniž bych splňoval požadavky ústavy na to, jak má soud a soudní senát vypadat. Vás odsoudí, že řekne, že nemá důkazy, čili si byl vědom, že ty důkazy nemá. A k tomu státní zástupce, to bylo pro něj málo, pro státního zástupce, tak jsem měla navíc ještě 2,5 milionu pokutu a 10 let navíc zákaz činnosti, až si to odsedím, ano. Takže aby ten trest byl úplně jasný, jak byl stanoven. Čili a v tomto mě nechali několik let, že čekat, jak to dopadne. Když vezmu, že státní zástupce pak ještě dokládal k odvolacímu soudu dokument, kdy napsal, že jsem chtěla za každou cenu ponechat licence těmto dvěma elektrárnám, což je lež, on lhal ve spoustě věcí, pan Radek Mezlik, nebo Radomír, já nevím, jak se jmenuje, tak on prostě uvede, že za každou cenu chci ponechat licence. Nemá na to jediný důkaz. Fabuluje soudu, lépe řečeno lže i soudu. On vychází z nějaké své představy, že já nevím, jaký úkol dostal zavřít Vitáskovou, ale to, že za každou cenu, tak já jsem uváděla, jak za každou cenu, pak to nesouvisí s tím, že já jsem na dalších 6 nebo 8 elektráren, nevím, kolik patřilo zemkům v Chomutově, protože tam byli i jiní vlastníci, tak jsem podala podnět, protože tam byly nějaké nejasnosti a jsem podala podnět k šetření. Tak je nelogické, že tady budu chtít, ať zůstanou ty licence a tady na těch 6 nebo 8 budu dávat podnět pro šetřce, protože tady je stejné pochybení a jak mohlo být tady u těch. To je nelogické, jo? To je úplně padlé na hlavu. A to se snažil státní zástupce tam prostě prosadit, že za každou cenu, a mně nezbývalo nic jiného se zeptat, za jakou cenu chce státní zástupce dostat Vitáskovou do vězení. Asi jsem měla taky nějakou cenu. Na to jsem se chtěl právě zeptat, protože tomu částečně nerozumím. Ty dvě elektrárny v Chomutově, bratří Zemků, podle vás tedy neoprávněně pobírali zvýhodněnou výkupní cenu za solární energii. V roce 2010, připomeňme, že v té době jste ještě nebyla předsedkyní ERÚ, jste byla v roce 2011. A v roce 2012, což bylo z pohledu soudu to podstatné, jste měla zastavit řízení, které by vedlo k odebrání sporných povolení. Vy se prý osobně znáte s rodinou pana Zemka, se proslýchá v médiích. Nepředstavovalo právě tohle ten problém, kdy jste rodině Zemkových ty sporné licence jak si chtěla uchovat, čili jste vystupovala ve prospěch rodiny Zemků, nebo jak to přesně je? Protože to je přesně, o co tomu soudu šlo, jak si. Já bych to odpověděla na obě otázky. Ta první je, já jsem nezastavila obnovu řízení. Je dvoustupňové řízení. První stupeň a já jsem druhý stupeň v té době byla. A je to tak na úřadě stále. A ke mně se to ani nedostalo. Jo? Takže rozhodl první stupeň, do kterého nesmím zasahovat. To zákon nedovoluje. To je to samé, jako kdyby vrchní soud nebo odvolací soud, vrchní soud zasahoval do prvoinstančního ještě dřív, než rozhodne. Že mu bude nařizovat, jak má rozhodnout, ještě dřív, než rozhodne. To nemůže. Až rozhodne, pak může vrchní soud říct, tak ty si udělal chybu, tady toto se nám nelíbí, vracím ti to. Jo? A obdobné je to v tom správním řízení. Čili první stupeň rozhodl, já jsem poté udělala přezkum rozhodnutí prvního stupně. Co se týká, že znám pana Zemka, ano, já jsem ho jednou v životě viděla. Já se znám víc s panem Karlem Gottem, než s panem Zemkem. Takže i to byla lež, fabulace, kterou státní zástupce použil v obžalobě. Proto jsem to právě nadnesl. A nakonec u soudu, ti, kteří to tam roznášeli, bývali zaměstnanci úřadu, tak dokonce u soudu řekli, protože na to byl dotaz, že odkud to mají, tak řekli, že šli drby po úřadě. Takže na základě toho mě zničili život. Proto jsem to právě nadnesl, tuto záležitost, abychom si to vysvětlili, abychom ujasnili ty věci nebo uvedli věci na pravou míru, že to tak opravdu není, ty fámy, které probíhaly v médiích. Já vám řeknu, že jsme jeden z mála států v Evropě, možná že jediný, který ze správního řízení dělá kriminální čin. Protože za normálních okolností, i kdybychom pochybili ve vydání licence, pokud tam nejsou úplatky a pokud tam není tato věc a to nebylo prokázáno, o tom vůbec žádná, tam ani úplatky, nic. Jo, o tom se nemůžeme vůbec bavit, to tam nebylo. Takže pokud dojde k pochybení ve správním řízení, tak pak tu máme správní soudy. Ten správní soud
to pochybení napraví, anebo řekne, že má na to jiný názor a že to mělo být jinak a udělá to jinak, rozhodne správní soud a tím je celá záležitost vyřešena. My u nás máme úředně pověřených osob asi 30 tisíc, 30-40 tisíc. To jsou zaměstnanci, kteří jsou úřadem pověřená osoba, která něco podepisuje. To máte i policajt, je úředně pověřená osoba, třeba v oblasti zbraní, vydává zbrojní průkaz, jo, nebo odebírá, prostě dělá úkon ve správním řízení. A když on udělá chybu, tak tu chybu té úředně pověřené osoby napravuje, protože dělá podle správního řádu, správní soud. To je normální postup, běžný v celém světě. To je prostě procesní záležitost, několik kriminální případ. Takže tady toto mělo být normálně ve správním řízení takto uděláno. Samozřejmě pak jsou případy, kdy berete úplatky, jo, kdy prostě máte nějaké výhody, jo, prostě berete úplatky. Jo. A tak pak, ať se tím zabývá, a pak to je pro trestní činy, jo, to bez diskuze. Ale jestli někdo pochybí ve správním řízení, já si myslím, že i pan Vítek, který nakonec dal, já nevím, tomu ČESu, že nemá důvod k obnově řízení, já věřím, že to nedělal za úplatky, jo, že to rozhodnutí prostě on si vzal dokument, on je tak vyhodnotil, možná, že vyhodnotil, že už zaplatili pokutu, já nevím, jak to hodnotil, protože on hodnotil jako první stupeň. Jo. Jasně. A to, tak když tak soud vezme a napraví toto pochybení této úředně oprávněné osoby, jo, nebo pověřené, ale začít kriminalizovat, víte, jak to může dopadnout? Kohokoliv z těch tisíce zaměstnanců ve správním řízení mohou kdykoliv zkriminalizovat, že udělal takovéto rozhodnutí. To není normální. Jak to, nebo jak je možné, taková spíš řečnická otázka, protože vy nemůžete samozřejmě říct, jak je to možné, ale spíš taková řečnická otázka, jak je možné, že nebyl odsouzen bývalý předseda ERÚ Josef Firt, který vlastně tyto dvě licence vydal, ale odsoudili vás, což je úplně postavené na hlavu, když vezmeme rozhodnutí na prvním stupni Michaly Schneiderové, do kterého jste z pozice předsedkyně ERÚ nemohla zasahovat, i když jste zadala právní analýzu jejich kroků. Tak tady je zajímavé, že ERÚ dával podnět i na zmíněnou elektrárnu ve Vranovské Nové Vsi, ale ta byla odložená kým jiným než Radkem Mezlíkem, státním zástupcem, žalobcem. Čili Radek Mezlík zastupoval stát v případě zemkových elektráren, čili ty indicie navozují dojem, hypotetickou možnost, řekněme, že měl Radek Mezlík jakousi slabost, citovou vazbu pro Josefa Firta, bývalého předsedu ERÚ. Jestli tomu správně rozumím, protože pokud Josef Firt vydal licence pro ty dvě solární elektrárny bratří Zemků, Staša Sán a Zdeněk Sán, a Radek Mezlík zastupoval stát, tehdy zastupoval tedy Firtovo ERÚ, čili ta vazba Radka Mezlíka na bývalého předsedu ERÚ Josefa Firta je tu úplně jasná, ne? Tak střed zájmu. Vy máte tolik informací, že s váma se těžko diskutuje. No ne, já se snažím jenom dopátrat ty příčiny, jakým se jim spojení. Jako, jo. Mě spousta věcí už vypadla z hlavy, jo, takže vy jste mě překvapil obrovskými znalostmi z té oblasti, ale já bych se zase zastala Josefa Firta aspoň v této věci, že on jako předseda taky licenci nevydával. Jo. On byl jenom předseda úřadu, tak jak já, to vydává první stupeň. Nicméně on do toho zasahoval. On zasahoval do prvostupňového rozhodování, což je nezákonné, to se u soudu ví, protože to v jiných kauzách je vidět, kdy on rozhodl, že se má vydat licence, přestože ta elektrárna nestojí. Jo? Takže a pak byla odebrána ta licence, protože tam byl skutečně problém s tím, že nebyla úplně v pořádku. Takže on zasahoval do toho prvoinstančního, což já jsem nikdy nedělala. Nikdy, za celý 6 let. Když tak jsem do toho nastoupila pak s nějakým přezkumem, nebo tak to správní řád vyžaduje. Takže pan Firt ani tam těm v Ranovské Nové Vsi nebo komu on ty licence nevydával, ale on byl velmi aktivní, kde se jede na kontrolu, kde se nejede, co se bude, jak se bude. On prostě do toho zasahoval, což já jsem opravdu nikdy nedělala.
To, že pan Mezlík to zastavil a smetl ze stolu, ten jeho citový vztah možná má i k jiným lidem toho bývalého vedení ERÚ, možná k panu Antonínu Panákovi, jo, možná, že tam je taky vztah, oba dva jsou právníci, možná, že i spolu studovali, já nevím, jo, já prostě jenom, kde bych ho věkově spíš viděla než k panu Fištovi, tak spíš bych ho věkově viděla k panu Panákovi, protože si myslím, že jsou zhruba stejně staří, že tam by ten citový vztah mohl být spíš. Jasně. Nicméně pan Mezlík tady toto udělá, on to shodí ze stolu a mu se vůbec nic nestane. Je to jeho právní názor. Uh-huh. Jo, tomu uh-huh. přestáváte rozumět. Myslím si, že jsme na něj podali taky tenkrát, jsme nějak jsem si stěžovala, protože já jsem si vždycky stěžovala, když jsem něco odhalila, tak si myslím, že i v tomto případě jsem si stěžovala, že to je divný postup. A nicméně to samozřejmě, že to nikoho nezajímá, protože to je jeho právní názor. Jeho právní názor byl taky podnět těch 162 miliard, co jsme dávali, že se stále se domnívám, že se vyplácí víc, než se vyplácet podle zákona musí pro fotovoltaické elektrárny podpora. Tak to smetl taky ze stolu, měl jedním šmahem. Takže tam tady těch, a to je to třeba, co podával trestní pan senátor Čunek, jo? Takže to se váže tady k tomu, že to je asi tento objem. Takže když to vezmete, tak pan Radek Mezlík má zvláštní právní názor, když to tak zhrnu. Dobře, dáme si písničku a vstoupíme do posledního vstupu našeho rozhovoru. Naším hostem je stále Alena Vitásková, bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký poslech. Alena Vitásková nás provází stále naším vysíláním Svobodného vysílače. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Kláposnice jako každé pondělí, středu a pátky od 19 hodin. A my si povídáme s paní Vitáskovou, bývalou předsedkyní Energetického regulačního úřadu. Tak vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Já se vás zeptám trošku všeho. Obecně, když jste v roce 2011 vstupovala na pozici ERÚ, Energetického regulačního úřadu, měla jste tři základní cíle. Dědictví, tedy to, co vám zanechalo předchozí vedení ERÚ s předsedou Josefem Firstem, o kterém jsme mluvili před písničkou. Potom transformace, čili rozšíření pravomocí a povinností ERÚ, viz ta novela zákona ze srpna 2011, tuším, s rozšířením kontroly v plynárenství, teplárenství, energetice, ochraně spotřebitelů a tak dále. A třetí, quo vadis Evropské unie, to znamená spolupráce s Evropskou komisí a regulátory v Evropě tak, aby jejich rozhodnutí neměla tak negativní dopad na Českou republiku. Tak když byste to měla bilancovat, co z toho se vám podařilo a co jste naopak dokončit nestihla nebo co se vám nepodařilo? Hejda, takže já myslím, že se mě podařilo všechno. I když ten výsledek bych tak trošku brala, že to dědictví padlo mně za krk, že pan Firt a jeho parta byli svědci u soudu a stále jako se ho nosí tím, že prostě oni jsou čistí, kdežto já jsem odešla ucákaná. Přitom jsem to dědictví de facto brala s tím, že je tu něco, co bylo přede mnou, že nesmím připustit, aby se zopakoval další krok v některých podporách, abychom se zatížili o dalšího půl bilionu. Takže já si myslím, že jsem to popsala, já jsem dokonce předkládala i informace o tom, kolik miliard možná mizí v zahraničí a možná, že to je právě ta mafie, která má kořeny možná i na, já nevím, zemi, které nepatří do Evropské unie. Takže já jsem popsala systém, upozornila jsem. Že jste odhalila v podstatě, to je první stupeň odhalité. Já jsem to popsala, informovala jsem veřejnost, že nás to, kolik miliard nás to bude stát, že musíme začít brzdit v podporách, což se skutečně stalo. Od roku 2014 se nevypsaly podpory na další zdroje. Takže jsem udělala hromady kroku, abych to dědictví, které bylo, aby se dál prostě neprosakovalo do našich peněženek, aby se nějakým způsobem zastavil ten tok finančních prostředků na podporu. Nicméně jsem zase zároveň nechtěla, aby se poškodili investoři, kteří do toho šli. Většina investorů do toho šla s tím, že jim stát něco slíbil. Oni viděli, že to je lepší jít do obnovitelných zdrojů, než dělat gipsové trpaslíky.
protože viděli obrovský zisk, jo, šli na to podnikatelsky, jo, měli tam zaměstnané lidi, takže ani oni nesmí přece ten stát si s nich dělat legraci. Jo, nesmí mít jenom tu svoji partičku, kterou zajistí a vy všichni padněte na nos. Jo. Takže i tímto způsobem jsem postupovala s dědictvím, které mě na úřadě zbylo a myslím si, že jsme se s tím vyrovnali velice dobře, ale bylo to velice těžké, protože o nápravu neměl téměř nikdo v tomto státě zájem. Co se týká té druhé části, to je ten zákon o ten liberalizace třetí liberalizační balíček, zvýšení pravomocí, přechod některých činností ze SEJKy, to byla především ta kontrolní činnost, protože to dříve dělala SEJKa, takže k tomu jsem musel postavit celý vlastně kontrolní systém na úřadě. Moc se to, SEJKa to dělala jinak, část lidí k nám přešlo, část ne, takže se to muselo všechno de facto i personálně posílit. Teď z toho titulu těžkosti, které úřad měl, protože se skutečně mafiánské skupině nelíbilo, že nastávají pravidla, která mají sloužit celému energetickému trhu a chránit spotřebitele, to se nelíbilo, že mají být rovné podmínky, takže i ten nábor lidí, kteří byli fundováni, byl velmi složitý, někteří se báli nastoupit, někteří viděli, že tam je malý plat, jako u státních úředníků, když už to byl odborník, tak prostě nebylo to jednoduché, ale ta transformace se povedla. Skutečně jsme místo 10 míst, které dříve SEJKa ke kontrole měla v České republice, tak jsme to soustředili na 3 místa, čili Praha, Jihlava, Ostrava. Vybudovali jsme středisko v Ostravě s kontrolní činností především. A já jsem přesvědčena, že jsme nastavili systém řízení a procesní řízení, protože jsem dělala 40 let v biznisu, tak jsme skutečně jeli po procesech, že jsme to nastavili tak, že ten úřad skutečně byl uznávaný i v zahraničí. Měli jsme velmi dobrou reputaci skutečně i nejen v zemích Evropské unie, ale dokonce u regulátora ve Washingtonu, se kterým jsem měla diskuze, takže to nebyla jenom záležitost, že bychom si tady hráli sami a brali, že ty naše procesy máme nastaveny skutečně velmi dobře a že tu práci odvádíme pro ten trh velmi dobře. Co se týká pak Evropské unie a těch evropských regulačních pravidel, tam to musíme rozdělit na dvě části. My jsme byli řízeni takzvaným ACERem, což je agentura regulátorů, která evropská, která sídlí v Lublani. A SIR, což je při Evropské unii kolem regulátorů, zase prostě jsme s jejich legislativou de facto řízení, nebo do jisté neřízení, ale prostě tu legislativu pomáháme zpracovávat. V České republice je zodpovědno za energetiku Ministerstvo průmyslu a obchodu, že? Takže oni dělají legislativu, my ne. Ale ta spolupráce s těmi evropskými regulátory pod tím SIRem, tam jsme byli velmi, myslím, ambiciozní a dokonce jsme byli hodně uznáváni. My jsme tam vyslali dva naše pracovníky, kteří v Lublani vlastně pomáhali nastavit monitoring obchodníků v oblasti energetiky, což je rozsáhlá činnost v asi 700 miliard eur se to obchoduje, čili v celé Evropské unii. Takže je to, my jsme byli u toho jako regulátor, my jsme byli možná takoví lídři v tom nastavení, dokonce jsme měli mít v Ostravě monitorní centrum pro Vyšegrádskou čtyřku. Prostě byli jsme skutečně aktivní a byli jsme úspěšní, i když se to nelíbilo, myslím si, tady některým strukturám. Takže v té evropské regulatorní politice jsme dokonce, když jsme dávali první nějaké rozhodnutí mezi regulátory o povolení nějaké stavby a to bylo to mezi Polskem a Českem, tak jsme dělali první takové mezinárodní rozhodnutí u nás, tak jsme měli kontroly z Evropské komise na to a byli jsme pochváleni, udělali jsme to skutečně jako precizně pro obě strany, nepoškodili jsme žádné spotřebitele ani na Polska, ani na české straně, udělali jsme to dobře, přestože ty legislativy nebyly shodné, jo, jsou různé,
správní řády v těch zemích. Takže si myslím, že i zde jsme nastoupili takovým ten směr, který si myslím, že čeští občané očekávají, protože já jsem celou dobu hájila a stále hájím, že národní zájmy mají být nad zájmy evropskými a evropské nad světovými. A to jsem prosazovala i v těch evropských strukturách. A samozřejmě, že mám obrovské výhrady proti zimnímu balíčku, který se bude implementovat, nebo se už implementuje a je schválen. Tyto výhrady jsme uplatňovali, protože vedou k nesamostatnosti energetických kolosů, kdy energetika by měla být jako čepská, dejme tomu, řízena někde možná z Mnichova, z Berlína, nevím odkud, jako v celé Evropě. Čili ty sítě, že by měly mít dispečing v jednom centru v Evropě. Prostě spousta věcí, která dostane tu energetiku do područí a nejsme samostatní. A když přestaneme být samostatní v energetice, tak ztrácíme samostatnost ve všech následných sektorech. Takže si myslím, že jsem ty tři pilíře, které jsem chtěla realizovat, takže se dařily, ale bylo to velmi těžké, protože jsem měla více nepřátel než spojenců. Někteří mě říkají, že jsem měla samé nepřátelé, já říkám ne. Já jsem měla těch 10 milionů lidí a to je víc než pár jedinců, kteří mě podráželi nohy. V jakém stavu je podle vás nyní česká energetika? Protože ERÚ vznikl v roce 2001, přičemž od té doby bylo snad 12, nebo proběhlo snad 12 novel energetického zákona, což je spíše chaos než určitá stabilizace energetiky. V ČR navíc mnozí vám vytýkají, že jste slibovala, jak úřad sníží platby za distribuci energií, ale potom jste přišli s tarifní reformou, která podle analýzy Ministerstva průmyslu a obchodu zvýšila platby domácností o 38%, tařům třeba až na 2,5 násobek, to probíhalo v médiích, i když jste ten tarifní systém odmítala podepsat. Čili jak byste hodnotil energetický průmysl, případně co podle vás nejvíce volá po změně, co je tak nejmarkantnější asi? My musíme brát v úvahu, že my jsme součástí Evropské unie a to znamená, že jsme i součástí evropské energetické politiky. To, že je to, já bych řekla, z 50% špatně, tak to jsem mírná, protože si myslím, že evropská energetická politika je velmi složitě vedená, řízená a ten nesmysl kolem finančních podpor pro jeden zdroj energetický vlastně zboural ceny a vytvořil prostě chaos na energetickém trhu. Ten chaos spočívá v tom, že stabilní zdroje, ať už je to jádro, ať už je to uhlí, plyn, prostě nejsou schopny postavit zdroj, protože bez dotací to nelze. Takže se dostáváme úplně do situace, že ty energetické společnosti nejsou schopny investovat bez dotací, protože oni vyrábějí na zdroji, které dotace nemají. Obnovitelné zdroje vyrábějí na zdroji, které dotace mají. Takže ten nerovný poměr a nerovné podmínky pro účastníky trhu jsou markantní a toto bude muset mít řešení a já se obávám, že řešení může být, že se bude dotovat všechno a pak už máme pokřivené ceny totálně, protože už nevíme, jakou hodnotu vlastně energie má. Tak to je k názoru na evropskou energetickou politiku a na to, jak se implementuje do jednotlivých zemí a jaký katastrofální dopad v budoucnu může mít, včetně blackoutu. Co se týká té další části otázky, jak se dívám na další vývoj energetiky, protože to je to, co je. A ten další vývoj tím, že se snaží především Německo jít směrem, že bez jádra a jenom zelená energie a jenom obnovitelné zdroje z velké části, tak já se obávám, že tudy cesta úplně nevede, protože největší technologie, nejvyspělejší technologie, které můžete používat, tak jsou právě v jaderné energetice. Pokud opustíme tento sektor, tak nám taky poklesne vlastně ty technologie, to vlastně, co je
k rozvoji, k vývoji ty, k technologie budoucnosti, prostě to začne padat. Jo? Přestanou se vyvíjet, prostě vyrobit panely asi něco jiného než jaderný reaktor. Takže i v této oblasti technické budeme stagnovat jako Evropa. To, že se můžeme dostat do konkurenční neschopnosti právě vlivem vysokých cen energií, se může stát zítra, protože to, co se odehrálo, jak jsme se bavili před chvíli o firmách, které působily na českém trhu a vlivem vysoké ceny energií pak dostávali se do kolapsu a museli jsme dělat nějaké opatření, tak v té době taky odešlo spoustu firm z Evropy pracovat do Ameriky, protože ta energie tam byla podstatně levnější než v Evropě. Takže ten další vývoj skutečně bude muset zaznamenat razantní změny a já dneska se už zamýšlím nad tím, jak ČES předkládá, že se rozdělí jako firma, že budou, já nevím, jádro a obnovitelná, že budou nějak rozděleni. Já si myslím, že to je unáhlený krok a že to je krok velmi špatný. Protože když se podíváme na to, co se odehrává v Německu v energetice, kde jsou dva zásadní kolosy, jako je E.ON a RWE, RWE vlastníci Innogy, tak vlastně dneska už se Innogy bude, nebo je prodáno pro E.ON, už se tam dělí nějak portfolio jejich aktiv, ať už to jsou obnovitelné zdroje nebo stabilní, nebo elektrárny, jako jsou uhelné. Takže tam dochází k přeměně a já si myslím, že rozbit ČES, jenom protože tam jsou nějaké osobní zájmy, možná pár lidí. Takže je to nejhorší, co můžeme v době nevyjasněné evropské energetické politiky udělat, pokud nechceme úplně jako zdražit energie. Takže já to vidím skutečně hodně pesimisticky a nejsme schopni se do jisté míry Evropské unii vůči jejím nařízením bránit dostatečně, protože se přijme legislativa, my ji pak musíme plnit. Že? Jste říkala, takže, ano. Jo, takže to je k té energetice a teď k těm tarifům, ta nová tarifní struktura, kterou jsme prezentovali, myslím, v roce 2015 a na ní pracoval tým odborníků, já nevím, kolik jich tam bylo, 60, včetně zástupců ministerstev. A bylo vládní usnesení, kdy se chtěla přijmout, abychom zpracovali ty nové tarifní, tu novou tarifní strukturu, ten systém nových tarifů. A dokonce tam byla taková legrační věta, bez ohledu na dopad, na sociální dopad. No, to je vláda, jo, Bohuslava Sobotky. Takže my jsme měli připravit něco, aniž bychom se dívali, jaký to bude mít sociální dopad. Ano. A já jsem zůstala sama, úplně sama. Jo. A teď jsem to měla za úkol zpracovat, ten úkol byl jasný. No, takže se zpracovalo, já jsem k tomu měla výhrady, protože pořád empatie s lidma mám. Pak na vás hodili to zvýšení, ve těch 38% v rámci té analýzy. Ano, takže tam proběhl dvouletý prostě nějaký přípravný projekt, tam to prostě mě dávali podklady, jak se zvýší cena 89 korun měsíčně, a to je maximum, ostatně všichni na tom budou lépe, takže tam celá ta záležitost byla velmi tristní a bylo to v době, když si to srovnáte, jo, v té době mě soudili, čili oni počítali s tím, že ta ženská to přece nemůže zvládnout. Má na krku takové soudy, tam my teď dáváme prostě státní zástupce už to o zločin. Nech Vitáskové se všude píše. To se nedá zvládnout, aby ještě nastudovala novou tarifní strukturu, na které dělalo 80 lidí. Měl odborníku, já nejsem odborník. Já v energetice odborník skutečně nejsem, abych uměla spočítat tarif. Ale nejsem úplný analfabet, abych si to neuměla přečíst a abych se neuměla seznámit a abych to neuměla vyhodnotit, že to, co mě předkládají, není možné. A ta nemožnost byla třeba v soudobosti, tam zapomněli úplně na koeficient soudobnosti a oni si mysleli, že nevím, co to je, takže tam dali prostě jedničku a já jsem jim pak řekla, ať tam dají 0,2, že to bude dobrý. No, takže ten tlak, abych tu novou tarifní strukturu podepsala,
aby platila od roku 2016, byl tak šílený, že prostě není normální, aby člověk řekl, že to nepodepíše. To bylo, se pamatuju, no, to bylo navíc tam byly znalecké posudky, protože my jsme nechali udělat znalecké posudky a ty mě říkali, že to musím urychleně podepsat, jinak, že způsobím škodu v miliardách korun. Jo. A já místo toho, abych to podepsala, od toho roku 2016 to mělo platit, čili byste to poznali na složenkách, najednou jakou platíte cenu, tak se to stalo na Slovensku, že za to pak vyletěl předseda regulačního úřadu, protože on to udělal, on se bál těch politických tlaků, takže on to udělal, on tu novou tarifní strukturu pustil. Já jsem se nebála, já jsem to nepustila. A aby měla dostatek argumentu, tak jsem řekla, že udělám největší konzultační proces, jaký tu po revoluci byl, protože tu nikdy nebyl. A že to uděláme opačně, že občany nepřekvapíme tím, že uvidí na složence, že platí o nějakou tisícovku víc, ale že se na to podívají dřív a pak se uvidí a pak já teprve schválím tu tarifní strukturu, že to neuděláme opačně, že to uvidí, že už musí. No a tím nastal ten obrovský problém a proti mě ještě větší tlak, protože se začalo, že já jsem to vymyslela, já jsem to udělala, já jsem ten zločinec a já jsem chtěla ty občany poškodit, protože to bylo to jediné, co jsem měla. Občany, kteří za mnou nějak ještě stáli, protože si myslím, že jsem ty ceny za celou dobu udržela v nějakém korytě té řeky a že jsem nepřipustila, aby se jim z kapes vytahovalo víc, než je nezbytně nutné pro energetiku. A když jsem udělala tento krok s tím veřejným konzultačním procesem a nastaly teda obrovské tlaky na to, že to je všechno, občané se bouřili, že? A v té době pan Sobotka jako taky byl velmi rozezlen a někde dával stanovisko, že teda jsem já všechno. No tak jsem se rozlobila, napsala jsem mu otevřený dopis a tam jsem napsala do toho otevřeného dopisu, vylepila jsem mu samozřejmě na web a tam jsem napsala jenom odstaveček z toho, co oni v tom vládním nařízení pro nás měli. Dokonce i to, že nebrat ohled na sociální dopad. Jo? To tam je. A tím nastal ten, tak trošku šli do pozadí, protože viděli, že se bráním teda, už jsem shodila boxerské rukavičky a nasadila boxer na každou ruku. Takže to utichlo, no nicméně my jsme ten konzultační proces udělali. My jsme ho půl roku jsem jezdila, někde měli zájem občané se ptát, někde ne, ale já jsem jezdila všude, kde měli zájem, jsem jim vysvětlovala, co to je, proč to je a kde neměli zájem. Tak jsem prostě vysvětlovat nemohla. Ale jezdila jsem po celé republice a vysvětlovala jsem, proč se to dělá, jak se to dělá. No a pak samozřejmě jsem to zastavila celé a udělala jsem takzvané desatero, kde jsem popsala, co to ten nový tarifní systém je, proč se nemá zavádět a kdy se může zavádět. A tam jedna z těch podmínek, a je to v 10 bodech, co se musí všechno udělat, než se bude nějaký systém jiný měnit a zavádět, ano. A jedna z těch podmínek byla, že ten systém se zavádí proto, že se vlastně mění výroba elektřiny od těch velkých zdrojů k tomu spotřebiteli. Dneska už u spotřebitele vzniká elektřina taky, kde se přímo spotřebovává, protože vzniklo nových asi 30 tisíc zdrojů. Jo, dříve bylo pár zdrojů, jako bylo jádro, uhelné, plynové. A teď to, jo, takže ta technologie se musí změnit kvůli bezpečnosti, ať všechno, ať máme celý komfort, na který jsme byli zvyklí. Čili chce to investice, velké investice, jo, je tam skutečně se musí do toho investovat a musí se změnit systém. Jenomže to se počítalo, že bude 60% elektřiny spotřebované v Česku vyráběno z obnovitelných zdrojů nebo z těch zdrojů jiných než těch pevných, já si teď nemůžu rychle vzpomenout, decentrálních, jo, z těch decentrálních zdrojů, jo. A hádejte, kolik to bylo v té době, kdy já jsem to řešila před těmi dvěma lety, kolik se vyrábělo vůči naší spotřebě z centrálních zdrojů. No, to nevím. 0,5%. Aha. No, takže jsem řekla, že máme spoustu let času, že pokusného králíka, ať si dělají někde v zahraničí. My s tím pokusným králíkem, proč bychom měli dělat tento pokus na českých občanech. Dala jsem k tomu podmínky, když se dostaneme na 10% výroby z decentrálních
obnovitelných zdrojů vůči spotřebě v Česku, jaký krok musíme udělat, nebo jo, takže já jsem to všechno popsala, to není, že bych jenom teď řekla, nebudu dělat, ale já jsem skutečně udělala analýzu, proč a jak to musíme změnit a kdy zavést. No, takže jsem si nazlobila taky všechny, někteří mě říkali, že jsem jim píchla kudlu do zad, protože co má občan co vykládat, že občan ať platí a platit. No, takže tak to bylo s novou tarifní strukturou. Po mně to pak udělal kolega na Slovensku, který měl teda lepší vztahy určitě s politiky než já. A myslel si, že prostě, a je to směr ale i Evropské unie, jo, jít tímto směrem tady tyto tarify prostě změnit na kapacitní platby a prostě zvýšit to tímto směrem. Takže on to udělal, v lednu to vstoupilo v platnost, čili on to podepsal někdy v listopadu, v lednu to platilo a pak jim přišly faktury a teď bylo pozdvižení. A skutečně to vypadalo tak, že to bylo napadnutí vlády, že v té době premiér Fico začal trhat faktury, že občané neplaťte, oni to musí napravit a regulátor to musel napravit, vrátil to zpátky, zrušil to všechno, to, co nastavil. A vrátili zpátky to, co bylo rok předtím. No a pan kolega musel rezignovat, musel odejít z funkce. Jo, takže takové byly tarify. A já jsem přesvědčená, že skutečně to jsou směry, které jsou špatně, protože jestli se pořád bavíme o tom, že bychom měli šetřit i energie, tak přece nemůžu to nastavit tak, že se šetřit téměř nevyplatí. Poslední otázka. Vy jste říkala, že vstupuje v platnost, respektive, že se bude akcentovat nebo zvyšovat v tom energetickém mixu, tak se bude zvyšovat podpora obnovitelných zdrojů, bude se akcentovat jejich podíl v rámci toho energetického mixu, tak se bude zvyšovat, což bude brzdit samozřejmě ty rozvojové technologie, budoucí technologie a tak dále. Jak je to možné, když na druhou stranu je zase větší podíl a snaha realizovat takzvané elektromobily, to znamená automobily na elektrický pohon, když té elektriky tedy nebude dostatek na to, aby pokryla v podstatě tu poptávku řidičů a spotřebitelů. Podívejte, netluče se k dnešnímu dní je v České republice vyrobeno asi o 30% víc energie, než spotřebujeme, čili vyvážíme, ano. To, když nebudou jaderné elektrárny a bude se to nahrazovat obnovitelnými zdroji, tak tomu musí být další technologie, jako jsou baterie a nevím, co všechno bude muset. Litia a tak dále. Nikdo nevyhodnotil, jaký má dopad těžba litia na životní prostředí, nikdo nevyhodnotil, jaký mají baterie na životní prostředí, nikdo nevyhodnotil jejich likvidaci a prostě to jsou věci, které určitě se budou muset ještě udělat. Samozřejmě, že elektromobilita je směr, který pravděpodobně bude realizován. K tomu ale musí být další technologie, protože jestli budou ty technologie, že budete nabíjet vlastně to auto tím, že jedete po dálnici a ono se bude průběžně nabíjet. Jasně. To jsou technologie, které určitě přijdou, ten vývoj jde rychle kupředu, ale já si vždycky říkám a jsem přesvědčená, že nebuďme pokusnými králíky. Pojďme, až ty technologie budou tak propracované, že skutečně je pořídíme i levněji a že nám přinesou ten komfort, který očekáváme. Kdybychom fotovoltaické elektrárny realizovali rozumně, to znamená, že by je měli všichni na těch střechách rodinných domků, bytových domů, tak jsme ušetřili, ale nebyli na zemědělské půdě, na té krásné, na Hané, na Jižní Moravě, na té Černozemi, kdyby nebyli tam, kdyby se z toho neudělal biznis, kdyby se z toho udělala skutečně, já nevím, propracovaná, sofistikovaná výroba a mělo to napojení na všechno, tak jsme ušetřili asi 10 miliard ročně a přitom by všichni měli ty výroby na střechách, jo, zdarma. Takže já jsem přesvědčená, že
tímto směrem moderním, jo, že budou elektromobilita, že budou nabíjeni, já nevím, podél silnic, že budou ve střechách nějaké fotovoltaické panely, že to bude dobíjet. Jo, to jsou všechno technologie, které tu mohou za pár let být. Ale nebuďme my těmi králíky. Když se snížily panely fotovoltaických elektráren tak rapidně, asi o 70%, tak dneska prostě si to pořídit můžete i bez té dotace. Dneska spousta rodinných domků si to pořizuje a dotaci nedostává. A jo, já taky nevidím smysl, aby měla dostávat dotaci třeba na pořízení toho panelu. Taky jsem proti. Ale prostě jsou tu země, které finančně možná jsou na tom lépe ekonomicky než my. Jít do toho, že my tu budeme něco vyvíjet a bude nás to stát strašné peníze a pak ještě zjistíme, že to je k ničemu. Jo? Já nevím, proč se takto cpat kupředu. Číňané to udělali tak, že oni vyvezli ty panely tady do Evropy, vydělali na tom několik bilionů peněz a teď to budou budovat u nich už s nějakou technologií, možná modernější a lepší. Takže elektromobilita bude, v jakém časovém horizontu, já si myslím, že to půjde velmi rychle. Nicméně já jsem přesvědčena, že jaderné elektrárny je směr, který by měl zůstat, protože vytváří de facto tu stabilitu výroby elektrické energie a je to moderní technologie vůbec čtvrté generace v jaderných elektrárnách. Prostě je to záležitost, která by měla zůstat. Hovoří Alena Vitásková, bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu. A my jsme si povídali o solárních baronech, my jsme si povídali o politicko-lobistických machinacích v zákulisí, my jsme probrali soud, který jste musela postupovat a který jste naštěstí tedy zdárně ukončila, byť se vás to stálo velké nervy, velký stres a v podstatě vědomí, že nevíte, jak to přesně dopadne. Naštěstí to tedy dopadlo dobře. A o ČEZu, protože o ČEZu to je také velmi zajímavé, jakými způsoby se může ČEZ vyvíjet, ale i třeba o vašem institutu. Myslím, že to bude hlavní náplň našeho příštího rozhovoru Institut Aleny Vitáskové zapsaný spolek. O tom se popovídáme třeba příště. Nicméně čas se nám nachýlil do konce našeho pořadu a také si můžeme popovídat. Mimochodem mě napadlo i o plynu, který jde přes Ukrajinu a který v podstatě Rusko zamezilo a teď jde v podstatě přes Evropu zase zpátky do Ukrajiny místo z Ruska rovnou na Ukrajinu. A takové prostě záležitosti. Myslím, že těch témat k hovoru je více než dost, tak to může být předmětem našich příštích rozhovorů. Každopádně já vám moc děkuju, paní Aleno, že jste byla naším dnešním hostem na Svobodném vysílači a doufám, že s vámi budeme moct spolupracovat. My budeme velmi rádi a velmi rádi podpoříme váš institut i z dlouhodobější perspektivy v rámci dalších pořadů, dalších vysílání a problematik, řekněme, nebo škály témat, které budete pokrývat v rámci vašeho institutu. Moc vám děkujeme. Já děkuji vám, že jste mě pozvali do vašeho vysílání. Velmi mě to potěšilo a samozřejmě děkuji i posluchačům, pokud je to zajímavé. Velmi ráda přijmu vaše pozvání na další diskuze. Děkuji. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na našem archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz z archivu bez reklam v MP3 formátu i s písničkami, anebo si nás poslechnout sice s reklamami a i bez písniček na kanále YouTube, odkud nás můžete snáže sdílet na sociálních sítích a prosím, učiňte tak, protože informace, které nám Alena Vitásková sdělila, si opravdu zaslouží, aby se dostaly mezi co největší počet lidí. To by bylo pro dnešek vše. Já se s vámi loučím. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Zůstaňte s námi i nadále, protože pro vás chystáme i další pořady Svobodného vysílače a těším se s vámi příště naslyšenou. Hezký zbytek dne.